Ahoj, děti. Na opakovací stránce nadepsané červený kruh pokračujeme v druhém cvičení. A jak jsem to říkal v tom předcházejícím cvičení, že už vlastně nebudu říkat nic, jenom řeknu, prosím, dejte se do práce. Tak, a vy jste začali čtením zadání. Napiš, menší, větší, rovná se. No a teď mi hlaste, prosím, pojedeme po sloupečkách, e, co jste doplnili. Tak, pět porovnáno s 10, co tady má být? Menší, dál. Slyším větší, dál. Menší menší, druhý sloupeček, nemusíte všichni, může stačit jeden, paní učitelka ukáže, kdo mě bude napovídat. Větší, rovná se, slyším menší, větší, a teď zase někdo jiný, tak, jeden, větší, houby takhle, Větší, větší a rovná se a můžeme se zase vystřídat. Tak, teď jsem nerozuměl. Jo, rovná se. Větší, menší, rovná se a poslední sloupeček můžeme všichni. Menší. Rovná se, nespěchejte na mě. Větší. Menší. Tak, a teď to řešení. Výborně, všude svítíme zeleně. A co vy? Máte to také tak? Jestli ano, gratuluju.